Ahoj, jsem Aki a dneska zase... Ahoj, jsem Aki a dneska vás zase vítám u Robloxu tady s Vendou. Čus. Teda Venda tady není. Ale dneska tady budeme utíkat od týpka, očividně z nějaký psychiatrie. A ne, že ne, někdo by teďka na poslední nějaký scary escape mi napsal, že jsem si nějak oblíbila tyhle ty escapy. Je to pravda, fakt jsem si je oblíbila. Ale musí za něco stát. Což si myslím, že tenhle ten bude dobrý, protože to je zrovna od týpka, který má dobrý ty escapy. A máme tady, já nevím, jestli tohle nějaký pacient nebo asi sestřička tohle bude jako. To je zdravotní bratr. Zdravotní bratr má krásné dlouhé nehty a hnusný obličej. Rovnou se do toho vrhneme, protože mě zajímá, jak nás bude nahánět. Máš, že se tady Václav protahuje. Já si protahuju nožky, ne? Já se musím připravit na to obíčko, ne? Jakože na ten běh, nebo na to, že vždycky spadneš, tak se musíš jako zvednout. No, oboje, no. Máme tady takový hezký, celkem uzlný pokoj, bych řekla. Ale jako celkově to vypadá jako daleko líp, jakože tohoto obíčko, jako víš, když je hezky zpracovaný celkem. Dobře, budeme muset teda najít klíč. No, my máme právě najít klíč k těmhle těm dveřím, takže chceš mi říct, že se potom budeme celou dobu vracet? No, hele, podle, no nevím. A jako, teďka bych očekávala, asi... že se tady někde ten týpek, nebo zdravotní bratr, se tady někde spawne. Jak to řekáš, a, že zdravotní bratr? Zdravotní bratr, klíč. A jinak, když tak napadlo, Maki, máš zaplý zvuky, nebo jsou tam zvuky, nebo jenom já neslyším? Já je taky neslyším. Aha, takže Roblox blbne, no, je možná, že to... Všimni si, jak jemu se hejbe ta patka. Okej. Okay. Pro nás jde nahoru! Já jsem zahla asi blbě, co? Jo, já jsem zahla blbě, já jsem čuměla na něj. Ne, nebo ne? Exit key, joha, já jsem to celý oběhla. Dobře. Naženem ho sem, pojď sem. Já tě chci obejít, chápeš to? Nebo se seknul? Dobrý. To se dalo i takhle obejít. Ne, dobrý, mám to dobře. Neseknul, právě že se neseknul. Už neběží sem? Dobrý. Je to v cajku. Hej, přišlo mi, že tam moc zvuky nebyly, ale koukneme na to. Já zatím teda žádný zvuky nemám, právě o to jde, no. Ne, jo, dej si ty zvuky víc na hlas, oni jsou strašně potichu. Aha, okej. Okay. Tak je tam hudba nějaká. Pozadí taková, nevím, k čemu bych to přirovnala. Takový trošku malý šrumec by to bylo. Já teda neslyším furt nic, ale já nevím. Asi jsem dneska hluchej, tak když tak lidi, teď máme dneska hluchého Vendu. Dobře, hluchého Vendu a máme tady, jak to říct, zase nějakou žumpu radioaktivní. Ze který musíme jakoby utít. Dobrá kanalizace. A i celkem jako ne, že ne, je čistá. Kde je čistá, prosím tě, to zelení ti připadá, že je čistý. Ne, dobře, tak je to zelený, ale jinak jako bych očekávala, že to bude celý jako porostlý, třeba nějakým mechem tamhle, nebo něco, vidíš, dobře. Ty zelený pro. Trubky. Ježišmarja, mohlo by to být prostě víc zasraný, jo, jednoduše. To by jo? Mohlo být, prostě nevím, že kopit taser. Já nevím, asi chceš někoho taserovat? Můžu to střelit na tebe? Ne, a záchody. Vidíš, jak je to špinavý? Ne, tohle ten záchod je pak špinavý. Počkej, ne, to není že špinavý. Já jenom z toho vidím, jak jde ten zelený výpar. Jo, ta pára jde nahoru. To máte takový to, když třeba pršelo, nebo takhle. A jak vám ty kanály právě vyprodukovají tu páru směrem nahoru, tak to je přesně ono. Akorát tohle je trošku toxické. On mě zabil do hajzlu. A, otevřou se nám, ano, otevřeli se nám dveře. Nežera, já jsem se sem rychle dostala. Kámo, pojď tudy, ano, krása, tady jo, nežera, on je rychle, klikej. Ježíš, vážně to musíte kliknout vy, to nemůže kliknout ta postavička. To je pěkně na prtera, no já jsem dobrý, to teda tak. Kliknul teda tak jen tak. A teďko ty tam musíš vyskákat, ale úplně nudy! Jo, počkej, ty můžeš přejít přes nějaký banán a ono to zpomalí? Ne, nespomalí, to by zpomalilo jenom tebe, aha, no. A dobrý, tak, mám to, jo, tamhle jo, musím. Rychle. Uhni. Ne, jsem za tohle! Já se to vykašlu. Jsem tam. Ne, Ježičmarja, on přímo chodí na tebou, takže musíte být fakt dobrý v parkouru, ale dobrý to. Já naštěstí jsem, jakž tak. Takže já to mám. Mám to taky, dobrý. Pěrý, a my jsme se dostali směrem do márnice, prosím. Cože, že dobrý zní jako monstra? Je, tady je sekerka. Jo, to je všechno, zbylý, nemusíš otvírat. Asi jo, no, si připadám teď jako Kratos. Je, tady jsou zombíci! No v karanténě, proč jsem tě říct, že jsou zombíci v karanténě? Já jsem chtěl říct v karcečku. To jsou zombíci v márnici, že jo? Oni prostě oživli, jak jsme to otevřeli.
a měli určitě zvonečky na palcích. Zvonečky na palcích? Zvonečky na palcích, to se dřív dělalo, nevím jestli teďka. Ale tak, aby jakoby ten týpek, co je v tom krematoriu v podstatě, jo, v té márnici, tak aby věděl, že opravdu jsou všichni teda mrtví, tak se jim dávají na palce zvonečky a vlastně, když by zazvonil, tak je něco špatně. Aha, tak to já slyším úplně poprvé teda. Fakt? Jaj. Jinak, co dělá ten banán? Nevím, možná uklouzneš. Dobře, a proč jsme teďka někde, jakože to vypadá, kdyby tady byl hrad nebo nějaká stará ruina nějakých majových lidí. Mně spíš přijde, jako kdyby po nás střílili připínací špendlíky. Než ne, takovýhle přesně tím černým mám. Ale Vašek je podle mě nikdy neviděl, takže je divný, že ví, jak vypadají. Díky, já jsem bývával doma, taky mi připínací špendlíky díky. No to jo, ale tyhle ty. Ježišmarja. OK. Většinou, mě se vždycky líbí ty, co mají takový ten korálek spíš, který jsou jakoby barevný, než že jsou jenom černý. Ne, mi to rozsupovalo. Rozsekla tě sekera. Jo. Teďka si připadám trochu jako Lara Croft. Dobře, tak to bys na to musela mít jenom tu postavu, že? Maki, právě jsem jí zabila. Jo, musela bych mít tu postavu, v tom Robloxu to zrovna moc jako nejde, že jo? No já jsem koukal, že teďko v Robloxu jsou úplně totálně zase nějaký nový postavy, hele. A to se mi moc nelíbí, to už není jako Roblox. No není no, ale vypadají docela zajímavě, se přiznám, že možná bych to na mém druhém účtě zkusil potom nějak jakoby dát dohromady. Přece jenom, ale bude to stát docela dost Robloxu, ale no uvidíme, když tak to zkusím potom nějak, no. Ježiša, teď tady jedno, kudy půjdem. Asi, co? Já nevím, si vyber si cestu asi. Yeah. Jo, to je labirint nějaký. No, tady je pastí jak svin, tak si dá... Ne, kurňa, no tak to bude na dlouho tohleto. No, mě to taky zabilo. Já jdu doprava. Jo? Já jdu taky doprava. Jo, tady to možná bude jednodušší, když má tady týpek, má je v pyžamu. Čuš na to v noční košili. Pyžamu. Já nevím, je tady další týpek, zavřený. Ten už ale není v pyžamu. Ten už měl pohřební hábit. Dobře. Ale vypadá to, že jdeme správně, vidíš? Takže jsme předtím šli špatně. Jo, takže je možná dobře, že jsme umřeli, nebo vlastně teoreticky jsme neumřeli vlastní vinou, ale automaticky vás to zabilo. Jako dalo by se to... Dobře. To je takový, když chceš utéct? Ne! Vážně? Utíkej, ale je to z první osoby! To si děláš legraci, ne? Ještě jak vidím ty nohy před sebou. Já vidím nohy a ruce před sebou. No, tak to je mega divný. To je mega divný. Vlastně nám chybí tělo a hlava. Vlastně s tou hlavou už jsem smířená, že mi většinou chybí, ale to tělo. Když to tak blbě řeknu, tak naše nohy i ruce se tak moc bojejí, že utíkají normálně ještě víc rychlejc než my samotní. Jo, to je pravda. Rozumí tohleto, já se z toho zblázním. No nic. Maky. Já jsem si nevšimla, že jako ještě musíte doprava směrem. Já myslela, že už tam je prostě, že už to můžu přeskočit. No nevadím. Ježiši Kriste, tak jo, jdem nahoru. A teďka vypadá, jak bychom byli v nějakém starém baráku, ale zde nevím jo. Kam. A teď už jsme se v novém baráku. A teďka jsme v... No? V nějaký laboratoři. Ano. Dobrý, teď to tady cvaknu. A ještě jeden. Ty jsi umřela? Jo. Jednou. To je náhodička. Jenom jednou? Jo. Jsi si jistá? Na 99%. Jo. Já mám takový menší problém, no. Že jsi umřel? Moje bota se zahákla o laser. Já jsem slyšela to umrtí. Moje bota se zahákla. Šišmarja, tady takový parkour. Tak, to mám druhý. Mám teda pej otevřený dveře. Dobrý, tak já už mám taky druhý. Ježišmarja, tam jsou nějaký doktoři. A pacienti taky. Já nevím, ale... Proč je tma? Co to je? Proč je tma? Ježiš, vypadá jak zombíci. Ježišmarja, co to mají s těma pusama? Já nevím. Jak kdyby byly vysavačky. Vysavačky, no. Ne, že ne, teďka mi to připomíná jeden díl z Akta X, jo. Tam byla přesně takováhle příšera. No. Jsou teda pěkně hnusný, jakože potkat bych to jako v realitě asi fakt jako nechtěl. Už vím.
Má to pusinku jako pijavice. Jestli jste někdy neviděli, jak vypadá pijavice, tak přesně takhle vypadá jí pusinka, když se jako na vás přisaje, jo. Jestli nevíte, co je to pijavice, najděte si to na Google, jo. Ale musíte takový ty velký, ne takový ty klasický český, co máte tady, ale takový ty třeba v tropických nějakých pralesích, tam jsou taky mackové. Mega giga pijavica. Ano, přesně tak. Teďka jsem na něj šlápla. Teda skočila. Jak ty mi říkají, kdyby jsi na něj šlápla, tak nevím, jestli by po tobě dál šel. No, to je pravda. Ježi, oni jsou strašně ale rychlí. Má, dobrý, mám to. No konečně. Dobrý, tak jdeme tudy. Jdeme zase dolů. Máma mi pomohla. Ano, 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 přesně, má se na tebe psychicky napojila. Ano, přesně tak. Proč to ono to klouže? Ne, ono to je ten větrák, aha. To je jenom ten vítr. Ale ono to spíš jako v realitě jenom klouže, jo? Protože když vyskočíš, tak ti to neodflákne. Jo, to je pravda. tím pádem ty trubky jsou pěkně oslizlé. Dobrý, tady se tady zapínáme takový napomocný, jak to říct, plošiny. Jako teoreticky. Dobrý, mám to. Jo, já taky. Já bych řekla, že tam bude celkem dost velký interval, že to máš dlouho jako zaplý. Zbývala ti jedna sekunda. Zbývala ti jedna sekunda, je to možný. Kdy už budem venku? Já nevím, ale teďka tady je zatopený. Mně přijde dneska hrozně dlouhý tohleto, nepřijde ti? A mně to je právě jako dobrý, já nemám ráda takový ty escapey, který máš prostě za chvíli udělaný. Do prda. Jenom běž rovně. Tak to je pěkný hnus, jo, to mě celkem, proč si sednul, jaha. Máme klouzačku. A kam teď? Nevím, jo, zase. A ventilačka. Ventilečky, to je naše věc. My teď jdeme nahoru. Já jsem trošku očekával, že teda budeme lítat, jo, že to je ta tvoje oblíbená věc. Ne. Jako tak bych očekával, když tam byl teda už ten vítr a vlastně nás to odfoukávalo, tak tady to měla foukat směrem nahoru a mohlo to být rychlejší cesta, jak se tam dostat. Jako jo, no, ale moje bota teda trošičku jako teda zadrhává, ne, že ne? A ty se divíš, když to je vlastně jako stejně veliký jako tvoje druhá hlava? No právě, no. A to samý, jako kdybych měl vysoký nějaký dlouhý vlasy, že jo? Žma, co je to tady zase? Tady jsou takovýhle obří koule. To nevím, ale schovávám se. A vlastně to pak vyjde přesně na tu jednu, teďka mi to připomíná Takešiho hrad. Jako jo, no trošku taky, no. Ježiši, co je zas tohle? No, mě to musíš zabilo. Dát pryč elektřinu tady. Elektřinu? Já nevím, jako já jsem teda nečekal, že evidentně v tom zdravotnictví je tolik peněz, že si dokážou dovolit tolik laserů. No i vlastně tyhle ty koule, si vem, kolik jich musí mít nekonečno. No tak ukaž ty tvoje lasery, prosím tě, tady. No tady jsou úplně totálně všude, vidíš, až tamhle v dálce za rohem, jo, když si všimneš. Jo, já tam půjdu, tam počkej. Víš, jako, že si to... Proč mám teďka takovou divnou chůzi? Nevím, ale že si všimní, že jak to, že si tohoto dokáže, no má nemocnice dovolit zaplatit. Jako, to je pravda. Nebo prostě ty pasti. Vem si tolik pastí. Prostě já nevím, proč? A třeba, nebo ten tvůj, nebo ten náš zdravotní bratr je takový psychouš, že má rád elektroniku. A nebo krade peníze a pak to z toho financuje, nebo já nevím. No to je taky možný. Ježišmarja, nebo to je takovej ten typek, co, jak to říct, má neskutečně hodně peněz. Milionář. Hodně peněz a vlastně si postavil fejkovou nemocnici. A kvůli tomu, pro své štěstí, nebo jak se tomu říká, no, ne? No, pro své potěšení. A nevím, jestli by si někdo chtěl stavit svoji vlastní nemocnici pro své potěšení. To nevím, ale ne, že ne, trošku jim ta bazuka, nebo co to má být, jo, tak tím moc nefunguje, protože to se dvakrát už mi proletělo tím týpkem. Trošku jako nemíříš dobře, no. A mířím, já mu mířím na hruď. Dobře. Vždycky moje myš je na hrudi. Vidíte, teďka prostě to nestřelilo tak, jak by mělo. Proletělo to ním. Proletělo to. To ne, že ne, musí se nechat, že ty nechty musí být strašně nepraktický. Jež, no to je hnus, no. Jako... Ale mám ho. Mě, já taky. Krása. A jmenuje se Toby, ten týpek, jo? A Toby. Toby, ano, Toby. Jak prosím tě vzniklo Toby? V angličtině, no to je jedno, ježišmarja. Krása, tady mi nějaký hezký mává, Vanda tam má s hejtem. Tam jsem já.
Řeknu vám, lidi, moje podobizna ve větším, proč tam jako vendo stojíš? Tam jsem já. Ne, fuj, běž pryč, kazíš mi moji postavu. Musíš se nechat, že moje postava ve větším provedení je moc hezká. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, ty vogo, jak tam stojí s tou... No, nic. Čapica. No, ty vogo. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Adios!